Představte si, že jste na vrcholu jednoho z nejimpozantnějších pohoří v národní geografii. Máte moderní vozidlo vybavené automatickou převodovkou, která vám zatím velmi usnadnila život ve městě. Důvěřujete technologiím, důvěřujete aktivním bezpečnostním systémům a především důvěřujete tomu centrálnímu pedálu, který vás vždy zastavil s milimetrickou přesností. Nicméně to, čemu čelíte, není konvenční cesta. Je to termodynamický boj, kde 90% řidičů udělá zásadní chybu, která může být fatální. Průměrný řidič předpokládá, že běžná pozice za volantem stačí k zvládnutí jakéhokoliv terénu, přičemž ignoruje, že brzdy cestovního vozu nejsou navrženy tak, aby nepřetržitě odváděly energii během 20 nebo 30 minut nepřetržitého sjezdu. Nedostatek technického vzdělání o tom, jak motor spolupracuje s automatickou převodovkou na dlouhých stoupáních, proměňuje výlet za zábavou v zásadní nouzovou situaci. Proto dnes rozebereme, proč je slepá důvěra vaším největším nepřítelem a jak se věda o tření může obrátit proti vám, pokud nebudete respektovat zákony mechaniky a termodynamiky. Pojďme začít. Chyba 12. Slepá dvěra v pozici drive. Chyba číslo 12 je možná nejrozšířenější kvůli extrémnímu zjednodušení, které značky automobilů prosazují už desítky let. Bylo nám prodáno přesvědčení, že řízení automatického vozidla znamená jen stisknout páku na písmeno, které ukazuje vpřed, a zapomenout na všechno ostatní. Tento princip funguje perfektně v městském provozu nebo na rovných dálnicích, ale stává se mechanickou pastí, když do hry vstoupí gravitace. Když necháte páku v konvenční jízdní pozici při sjezdu z hory, dáváte plnou kontrolu počítači, který je naprogramovaný především na úsporu paliva a plynulé řazení. Při sjezdu logika automatické převodovky vykládá, že protože motor nesešlápne plyn, musí pracovat s co nejmenším odporem. To způsobí, že převodovka přejde na nejvyšší dostupný rychlostní stupeň, aby se snížily otáčky za minutu. Technicky vzato vozidlo vstupuje do stavu blízkého volnému provozu. Jelikož je v 5., 6. nebo dokonce 8. převodovém stupni, je mechanické propojení mezi koly a motorem minimální. Neexistuje nic jako motorové zajištění nebo motorová brzda. Přímým důsledkem je, že hmotnost vozidla, vynásobená gravitačním zrychlením, padá výhradně na brzdové kotouče a destičky. Vozidlo vážící 1500 nebo 2000 kg, klesající rychlostí 60 km za hodinu po strmém svahu, generuje obrovské množství kinetické energie. Pokud převodovka nepomáhá udržet tu hmotnost tím, že stlačuje motor, brzdy musí veškerou kinetickou energii přeměnit na tepelnou energii. Je to nemožné udržet se dlouhodobě. Řidič, cítící, že se auto nabíjí, silněji zatlačí na brzdu, což vytváří více tepla, což zase vyžaduje větší tlak. Vzniká začarovaný kruh rostoucí teploty. Přímý běh je navržen k pohonu, nikoli k držení. Tím, že ručně nenutíte nižší rychlost, například 2. nebo 3. převod, se vzdáváte nejsilnějšího a nejvolnějšího brzdového systému, který vaše auto má, samotného motoru. Důvěra v plnou automatizaci je příznakem nedostatku znalostí o tom, jak měnič točivého momentu nebo spojky zvládají zpětný moment. V mnoha moderních vozidlech, zejména těch s plynule proměnnou převodovkou, je efekt klouzání tak výrazný, že auto získává rychlost mnohem rychleji, než by zkušený řidič očekával. Jediný způsob, jak tuto setrvačnost prolomit, je aktivně zasahovat do volby převodů, čehož se 90% uživatelů bojí ze strachu, že rozbijí krabici, zatímco ve skutečnosti ničí schopnost svých brzd zachránit jejich život. Vzdělávání o používání manuálního, sportovního nebo nízkorychlostního režimu je první linií obrany. Nechat převodovku rozhodnout znamená v podstatě nechat auto spáchat tepelnou sebevraždu, zatímco vy jen sledujete, jak pedál mizí pod vaší nohou. Chyba 11. Slabé brzdění. Dostáváme se k fyzikálnímu jevu, kterého se nejvíce obávají inženýři tratí a odborníci na bezpečnost silničního provozu. Úbytek nebo ztráta účinnosti způsobená teplem. Abychom pochopili chybu číslo 11, musíme se hlouběji ponořit do chemie materiálů tření. Brzdové destičky jsou složité sloučeniny zahrnující pryskyřice, kovy a keramické materiály navržené pro výkon v určitém teplotním rozsahu.
Když systém vystavujete neustálému zatížení kvůli předchozí chybě, teplota na kontaktní ploše mezi podložkou a diskem může během několika minut snadno přesáhnout 5 až 600 stupňů Celsia. Při těchto extrémních teplotách dochází k fascinujícímu a nebezpečnému chemickému jevu – sublimaci pojivových pryskyřic. Pryskyřice, které drží součásti podložky pohromadě, se začnou rozpadat a mění se přímo na plyn. Tento plyn nemá kam okamžitě uniknout a hromadí se na tenkém kontaktním povrchu mezi diskem a podložkou. Výsledkem je, že vozidlo začne klouzat po mikroskopické vrstvě horkého plynu, čímž téměř zcela eliminuje mechanické tření. Je to přesně stejný princip, který umožňuje puku ve vzduchovém hokeji klouzat po stole bez námahy. V tuto chvíli, ať už driver šlápne jakkoliv silně, není žádný skutečný pevný kontakt. V kabině panuje pocit úplné ztráty kontroly. Kromě tohoto mazavého plynu dochází ke krystalizaci. Materiály snímačů se stanou skloněnými, extrémně tvrdými a lesklými, ztrácejí schopnost zakousnout se do kovu desky. Brzdový kotouč se naopak může rozžhavit, což mění jeho molekulární strukturu a může způsobit trvalé deformace nebo deformace. Chyba řidiče spočívá v tom, že si neuvědomuje počáteční příznaky tohoto jevu. Než je brzda úplně pryč, obvykle nastane varovná fáze, kdy pedál působí tvrději než obvykle, ale auto brzdí méně. Pokud v tu chvíli řidič bezpečně nezastaví, aby se systém přirozeně ochladil, je úplné zhroucení nevyhnutelné. Vyblednutí není selhání hydraulického systému, ale porážka chemie materiálů tváří v tvář tepelnému zneužití. Je to fyzický trest za ignorování, že brzdy jsou energetické transformátory s omezením saturace. Jakmile systém dosáhne maximální kapacity pro ukládání tepla a není schopen jej dostatečně rychle rozptýlit do okolního vzduchu, účinnost prudce klesá. 90% řidičů, kteří tuto nehodu utrpí, se snaží problém vyřešit tím, že šlapou na pedál, což je zbytečné, když třecí plocha už neexistuje. Jediným lékem na mdloby je čas a proudění vzduchu, což jsou dva luxusy, které obvykle nemáte, když jste uprostřed strmého sestupu s 180-stupňovou zatáčkou před sebou. Chyba 10. Vaření brzdové kapaliny. Zatímco chyba 11 se vztahuje na kontaktní plochu, chyba číslo 10 se přenáší do vnitřku potrubí a manometrů hydraulického systému. Brzdová kapalina je látka navržená tak, aby byla prakticky nestlačitelná a vydržela velmi vysoké teploty varu, obvykle nad 230 stupňů Celsia, v kapalinách typu 4. Tato tekutina má však velmi specifickou vlastnost. Je hygroskopická. To znamená, že časem absorbuje vlhkost ze vzduchu. Když brzdová kapalina obsahuje i malé procento vody, její bod varu dramaticky klesá. Při dlouhém sjezdu, kdy řidič zneužívá pedál, se teplo vzniklé v destičkách přenáší písty třmenů přímo na brzdovou kapalinu. Pokud toto teplo překročí bod varu degradované kapaliny, kapalina začne vřít uvnitř brzdových hadic. V základní fyzice se učíme, že kapaliny se nestlačují, ale plyny ano. Při varu se v okruhu vytvářejí bubliny vodní páry nebo plynu přímo z kapaliny. Když řidič zmáčkne pedál, místo aby kapalinu posunul tak, aby tlačil písty, stlačí ty plynové bubliny. Výsledkem je nejděsivější příznak, který může řidič zažít. Pedál se dostane na dno auta bez jakéhokoliv odporu, jako byste šlápli na mokrou houbu nebo jen na vzduch. Na rozdíl od třecího vyblednutí, kdy pedál může být tvrdý, ale auto nezastaví, zde pedál prostě zmizí. Tento jev je technicky známý jako parní zámek. Je to katastrofální selhání, protože to ruší mechanické a hydraulické spojení mezi nohou řidiče a koly. Prevence této chyby nesouvisí pouze s technikou řízení pily, ale také s preventivní údržbou. Mnoho řidičů roky nemění brzdovou kapalinu, přičemž ignorují, že s každým dalším rokem riziko varu při nouzovém stavu exponenciálně roste. Při sestupu z hory, kde systém pracuje na hranici svého návrhu, se jakákoliv slabina v tekutém stavu projeví tím nejhorším možným způsobem. Teplo je vetřelec, který se šíří z disku do vnitřku systému, a pokud nemáte stabilní, čistě kapalnou bariéru, hydraulický systém se stane parním pastem, který vás nechá bez brzd přesně tehdy, když je nejvíce potřebujete. Pocit prázdnoty v pedálu je konečným znamením, že systém podlehl extrémnímu horku a zanedbávání údržby.
Chyba 9. Ignorování ukazatele teploty převodovky. 9. chyba nás vrací zpět k automatické převodovce. Součástce, kterou mnozí považují za kouzelnou černou skříňku, která nevyžaduje pozornost. Při sestupu z horského pásma netrpí jen brzdy. Automatická převodovka je složitý systém planetových převodů, spojek a především hydraulické kapaliny, nazývané olej pro automatické převodovky neboli ATF. Tato kapalina plní klíčové funkce. Maze, čistí, chladí a je médiem, kterým je síla přenášena v měniči točivého momentu. Když sjíždíme strmý svah v přímé poloze, mění točivý moment může způsobit nadměrné prokluzování, nebo pokud intenzivně používáme brzdu motoru v nízkých rychlostech, převodová kapalina musí zvládnout značné zatížení zpětné energie. Vnitřní teplo převodovky začíná stoupat. Průměrná chyba řidiče je úplně ignorovat, že většina moderních vozidel má v přístrojovém panelu upozornění na teplotu převodovky nebo ukazatel. Pokud se převodový olej přehřeje, ztrácí viskozitu a schopnost chránit vnitřní komponenty. Co je vážnější při sestupu, je to, že teplo z převodovky a teplo z brzd často sdílejí těsné vzdálenosti v prostoru motoru a podrámu. Převodovka pracující na 120 stupních Celsia přispívá ke zvýšení celkové teploty periferních komponent, včetně brzdových vedení projíždějících v blízkosti. Navíc, pokud se převodová kapalina zhorší kvůli extrémnímu zahřátí, může převodovka přejít do ochranného nebo nouzového režimu, což může vyřadit rychlostní stupeň nebo omezit možnost manuálního používání motorové brzdy, což vás opět vydává na milost a nemilost servisním brzdám. Převodový olej má životnost zkrácení na polovinu za každých 10 stupňů, kdy překročíte jeho optimální provozní teplotu. Ignorovat tento faktor znamená odsoudit převodovku k předčasné smrti a ztratit klíčového spojence v řízení energie během sestupu. Mnoho řidičů vidí na palubní desce varovnou kontrolku a rozhodne se pokračovat až do konce sjezdu, protože si myslí, že jde o vedlejší problém. U pily nejsou žádné vedlejší problémy, všechno je propojené. Stav převodové kapaliny je to, co umožňuje motoru a kolům mluvit stejným jazykem. Pokud je tento dialog přerušen teplem, vozidlo se promění v těžký a neovladatelný objekt kutálející se dolů z hory. Sledovat teplotu a pochopit, že úsilí o zadržení energie zároveň generuje vnitřní teplo, je zásadní, abyste dorazili do údolí s vozidlem neporušeným. Chyba OSM. Nesprávné použití neutrální dráhy při sestupu. Chyba číslo 8 je jedním z nejtrvalejších a nejnebezpečnějších mýtů v automobilové kultuře. Víra, že umístění převodovky do neutrálu při sestupu šetří palivo nebo prospívá motoru. Tato praxe, která byla již v manuálních vozech riskantní, se u automatických vozů stává sebevražednou. Prvním a nejzřetelnějším nebezpečím je úplné odpojení kinetické kontroly. Umístěním páky do neutrální polohy eliminujete jakoukoliv možnost, že by komprese motoru pomáhala regulovat rychlost vozidla. V této situaci se auto stává dvoutunovým volně valícím objektem, poháněným pouze gravitací. Veškerá odpovědnost za zastavení této hmoty opět padá výhradně na brzdový systém, který urychluje procesy vyblednutí a varu, které jsme popsali výše. Ale nebezpečí tím nekončí. Z pohledu vnitřní převodovky je použití neutrálního vodiče při jízdě vozidla devastující. Automatické převodovky spoléhají na vnitřní olejové čerpadlo, které je obvykle spojeno s vstupní hřídelí a otáčí se v souladu s otáčkami motoru. Pokud motor přejde na volnoběh, protože jste ho nastavili na neutrál, olejové čerpadlo sníží průtok a tlak na minimum. Výstupní hřídel převodovky, která je připojena ke kolům, se však díky rychlosti sestupu stále otáčí při vysokých otáčkách. To vytváří vnitřní nesoulad, kdy se kovové součástky otáčejí vysokou rychlostí bez potřebného mazání nebo chlazení, které zajišťuje kapalina cirkulující při plném tlaku. Spálíte vnitřní spojky a ložiska kvůli nedostatku mazání, zatímco si myslíte, že šetříte pár mililitrů benzínu. Také z hlediska aktivní bezpečnosti vás nechává neaktivovaný. Pokud nastane nouzová situace, která vyžaduje náhlé zrychlení k vyhnutí se překážek nebo opravě manévru, doba potřebná k opětovnému zapojení přímého převodu může rozhodnout o životě a smrti.
V některých moderních převodovkách elektronika dokonce při vysokých rychlostech zablokuje uzávěr, aby chránila integritu ozubených kol, což vás fakticky nechává v neutrálu, dokud auto úplně nezastaví, což se při stoupání o 10% nestane. Spotřeba paliva v moderních elektronicky vstřikovaných autech prakticky neexistuje, protože když se vstřikovače zcela zavřou, když zjistí, že vozidlo jede v rychlosti, musí motor v neutrálu stále vstřikovat, aby zůstal v chodu. Proto je umístění neutrálního vodiče technicky špatné, mechanicky destruktivní a operačně smrtící. Chyba 7. Nerozumění nízkém, dvojím a třetím režimem. Chyba číslo 7 spočívá v negramotnosti vůči palubní desce a řadicí páce. Mnoho řidičů vidí čísla jako 2 nebo 3, nebo písmena jako L či M a raději se jich nedotýká ze strachu z poruchy. Nechápou, že tyto pozice jsou jejich nejlepšími spojenci nahoře. U starších automatických převodovek mechanicky omezují polohy 2 a 3 převodovku tak, aby se z tohoto stupně nezvedla. Pokud zvolíte 2, auto použije první a druhý rychlostní stupeň, ale nikdy nepřejde na třetí. To je zásadní, protože to nutí motor otáčet se při vyšších otáčkách, což vytváří pneumatický odpor uvnitř válců, který zpomaluje auto bez použití kotoučových brzd. V moderních převodovkách se sekvenčním nebo manuálním režimem, obvykle označenými pomocí plusových a mínusových symbolů, má řidič možnost vybrat přesně ten převodový poměr, který potřebuje. Častou chybou je podřadit až po roztočení motoru. Existuje atavistický strach, že motor exploduje, pokud zrychlí až 4 nebo 5 tisíc otáček za minutu bez zrychlení. Realita je taková, že pokud nepřekročíte červenou zónu otáčkoměru, motor je perfektně navržen tak, aby se otáčel touto rychlostí v udržení otáček. Ve skutečnosti je mnohem bezpečnější a levnější opotřebovat část životnosti těsnění motoru při vysokých otáčkách, než vyčerpat brzdnou kapacitu během prvních 5 kilometrů sestupu. Nerozumět tomu, jak převést jazyk převodovky do terénu, po kterém šlapete, je jako snažit se vylézt nahoru v kancelářských botách. Režim L neboli nízká čísla musí být aktivovány, než auto získá příliš velkou rychlost. Častou chybou je pokusit se přeřadit na druhý rychlostní stupeň, když auto už jede 100 km za hodinu. V tu chvíli vysílající počítač příkaz odmítne, aby se ochránil. Klíčem je očekávání. Vybrat krátké kolo nahoře, než převezme gravitaci. Pokud auto neustále žádá o brzdění, je to proto, že zvolený převod je příliš dlouhý. Měli byste ho snížit ještě o 1 polohu, dokud nebudete mít pocit, že motor stabilně unese hmotnost vozidla. Údržba hydraulických kapalin je většinou uživatelů ignorována. Tato kapalina má vlastnost absorbovat vlhkost z prostředí, což výrazně snižuje její bod varu. Když se voda nahromaděná v systému změní v páru kvůli teplu při sjezdu, pedál se stane houbovitým a auto úplně přestane brzdit. Je nezbytné měnit tuto kapalinu každé 2 roky, aby se předešlo tomuto smrtelnému chemickému jevu. Chyba 6. Brzdit plynule a rovnoměrně. To je možná nejvíc neintuitivní technická chyba. Opatrný řidič si myslí, že nejbezpečnější způsob, jak sestupovat, je šlápnout na brzdu jemně, sotva se jí dotýkat, aby udržel stálou rychlost. Fyzicky je toto nejhorší, co se dá udělat. Díky udržování lehkého, ale nepřetržitého tlaku se brzdové destičky nikdy neoddělí od kotoučku. To zabraňuje cirkulaci vzduchu mezi třecími plochami a úniku tepla. Je to stálá tepelná energie, která kovu neposkytuje žádnou úlevu. Komponenty dosahují kritických teplot mnohem rychleji, než by bylo použito krátké a silné brzdění. Správná technika, kterou 90% lidí ignoruje, je přerušované nebo impulsní brzdění. To spočívá v tom, že auto trochu nabere rychlost, pevné a rozhodné brzdění na 3 až 4 sekundy, aby se výrazně snížil počet kilometrů za hodinu a pak pedál úplně povolit. Během těchto sekund uvolnění se disk volně otáčí a proudění vzduchu může odvést značné množství stupňů Celsia. Chyba konstantního tlaku je nejpřímější cestou ke krystalizaci tablet. Bez silných tlakových výkyvů se třecí materiál neopotřebovává zdravě, ale místo toho se leští a tvrdne při trvalém, ale ne extrémním teple,
což vytváří skleněný povrch, který pak nekousne do disku, když opravdu potřebujete sílu. Navíc konstantní tlak postupně ohřívá brzdovou kapalinu, až teplo prochází celým tělem ráže a dosahuje gumových těsnění a kapaliny. Musíte se naučit spoléhat na kontrolovanou setrvačnost. Brzdit prudce, zpomalit a nechat systém dýchat. Brzdový pedál není regulátor rychlosti. Je to nouzové a přesné nastavení. Rychlost musí být regulována převodovkou. Nadměrné a stálé tření vede k vitrifikaci povrchu třecího materiálu. Při dosažení extrémních teplot se složky tabletu roztaví a vytvoří lesklou tvrdou vrstvu připomínající sklo. V tomto stavu destička ztrácí koeficient tření a klouže po disku, aniž by ho kousla. Jakmile destičky skrystalizují, jejich brzdná kapacita klesá o 60% a jediným skutečným řešením je jejich okamžitá náhrada. Chyba pint nevratné opotřebení disku v důsledku tepelného šoku. Chyba číslo 5 často nastává, když se zdá, že katastrofa už pominula, nebo když řidič zaznamená přehřátí a pokusí se ho impulzivně opravit. Řekněme, že jste zneužívali brzdy, přijdete na vyhlídku a zastavíte se prudce. První velkou chybou je zatáhnout ruční brzdu nebo držet pedál sešlápnutý, když je auto na místě, zatímco kotouče jsou pod úhlem 600 stupňů. V tomto okamžiku působí podložka jako tepelný izolant na konkrétní části disku, zatímco zbytek disku je vystaven vzduchu. Tento brutální teplotní rozdíl na povrchu kovu způsobuje strukturální deformaci známou jako deformace. Kotouč se kroucí mikroskopicky a od té chvíle pokaždé, když brzdíte, pocítíte prudké vibrace v volantu. Ještě horší je mýtus o chlazení brzd vodou. Pokud stříkáte studenou vodou na litinový kotouč, který je rozpálený, tepelný šok způsobí okamžité konstrukční praskliny nebo dokonce zlomení součástky. Kov se smrští tak prudce a nerovnoměrně, že se jeho molekulární integrita rozpadá. Nevratné opotřebení nastává také pouhým zastavením bez fáze ochlazování. Pokud zaznamenáte zápach spáleniny, ideální není okamžitě přestat, pokud máte ještě nějaký pedál, ale pokračovat v jízdě velmi nízkou rychlostí, používat motorovou brzdu a nechat vzduch z atrakce postupně ochlazovat součástky. Pokud zastavíte s brzdami v plamenech, teplo nahromaděné v kotouči přejde vedením do ložiska kola a senzorů protiblokovacího brzdového systému, které mohou roztavit drahé kabely a elektronické součástky. Termální trpělivost je ctnost. Ocel a železo potřebují plynulý přechod, aby se vrátili do původních rozměrů. Jakýkoliv pokus urychlit tento proces kapalinami nebo náhlými zastavkami povede k drahému účtu za dílnu nebo úplnému nefunkčnímu brzdovému systému po zbytek cesty. Mnoho řidičů mylně věří, že zařazení do neutrálu šetří palivo nebo prospívá motoru. Tato praxe patří mezi nejnebezpečnější v horské jízdě. Když je převodovka oddělena od motoru, veškerá mechanická zadržovací kapacita je ztracena a dvoutunová hmotnost zůstává na absolutní milosti gravitace. Spotřeba paliva v moderních autech prakticky neexistuje, protože vstřikování je při podřazení se zařazeným převodem přerušeno, zatímco v neutrálu motor používá benzín k udržení motoru. Chyba 4. Strach z vysokých revolucí. Chybou číslo 4 je psychologická bariéra, která odděluje zkušené řidiče od začátečníků. Existuje rozšířená fobie z slyšení řevu motoru, když není sešlápnutý pedál plynu. Mnoho uživatelů má pocit, že pokud ručička otáčkoměru překročí 3000 nebo 4000 otáček za minutu při sjezdu ze svahu, motor utrpí nenapravitelné poškození nebo hrozí výbuch. Tento pohled je zcela mylný a pramení z nepochopení termodynamiky a mechaniky tekutin. Když se motor při sjezdu roztočí při vysokých otáčkách bez zrychlení řidiče, nedochází k významnému spalování, nebo v mnoha případech vůbec nedochází ke spalování díky systému odpojování vstřikování. To, co řidič slyší, je jednoduše stlačený a vyfukovaný vzduch. Motor se promění v obrovský vzduchový kompresor. Fyzika komprese je to, co brzdy zachraňuje. Aby písty stoupaly a stlačily vzduch uvnitř válců, je potřeba obrovské množství energie. Při sestupu tato energie pochází z pohybu kol,
která prostřednictvím převodovky nutí motor k otáčení. Každá otáčka motoru rychlostí 4500 otáček za minutu představuje obrovské množství kinetické energie, která je bezpečně rozptýlena výfukovým systémem a chladicím systémem motoru, místo aby byla přeměněna na ničivé teplo v brzdových kotoučích. Motor je navržen tak, aby pracoval v rozsahu až 6000 nebo 7000 otáček za minutu při plném zatížení, tedy při zrychlování na plný plyn. Provoz při 4000 otáčkách v držení je poměrně snadný úkol pro vnitřní součásti, jako je kliková hřídel nebo ojnice, protože písty netlačí dolů žádné tepelné tlaky výbuchu. Mazací systém také funguje optimálně při těchto rychlostech, což zajišťuje ochranu všech pohyblivých částí. Skutečné riziko není hluk motoru, ale ticho brzd, které se vypařují. Překonání strachu z otáčkoměru je prvním krokem k bezpečnému sestupu. Je lepší, aby motor zněl nuceně 20 minut, než aby brzdy selhaly během sekundy. Pneumatický odpor je konstantní, nevychází a je volný. Tím, že tento zdroj ignoruje z neopodstatněného strachu, řidič obětuje svou bezpečnost fikci akustického pohodlí. Chyba 3. Nesprávné použití pádel na volantu nebo sekvenčním režimu. Třetí chyba se týká řízení času a moderní vysílací technologie. Pádla za volantem nebo sekvenční režim řazení jsou propagovány jako sportovní nástroje, ale v horské oblasti jsou to nástroje pro přežití. Hlavní chybou řidičů je zpoždění reakce a nedostatek očekávání. Automatická převodovka, i ta nejrychlejší s dvojspojkou, má dobu zpracování mezi stiskem pádel řidičem a fyzickým mechanismem provádějícím řazení. Při prudkém sjezdu, kdy auto exponenciálně nabírá rychlost, je čekání na 100 km za hodinu, aby se pokusilo přejít na druhý rychlostní stupeň, fatální technickou chybou. Počítač vozidla, naprogramovaný k ochraně integrity převodů, příkaz odmítne, pokud zjistí, že změna rychlosti by motor překročila jeho limit otáček. Řidič sešlápne pádlo, nic se nestane a kabinu sevře panika, zatímco auto dál zrychluje. Umění používání sekvenčního režimu spočívá v proaktivitě. Podřazování musí být provedeno dříve, než se sklon zprudne, nebo ihned po prudkém brzdění, které snížilo rychlost na rozsah, kdy systém přijímá nižší převod. Mnoho řidičů dělá chybu, že nechává auto v přímém automatickém režimu v naději, že logika převodovky pochopí, že auto jde dolů. Ačkoliv některé moderní převodovky mají snímače náklonu, často reagují pomalu nebo upřednostňují nízkou spotřebu paliva udržováním vysokých rychlostních stupňů. Manuální ovládání pádel vám umožní nastavit rychlostní stupeň, který udržuje auto v konstantní rychlosti, aniž byste se dotkli brzdy. Je to neustálý dialog mezi řidičem a svahem. Pokud si všimnete, že rychlost se zvyšuje postupně, měli byste okamžitě stisknout zápornou páčku. Nečekejte, až auto bude působit jako nekontrolovatelné. Sekvenční technologie není o tom, aby si hrál na závodního jezdce, ale o řízení setrvačnosti dříve, než setrvačnost ovlivní osud vozidla. Předvídavost je klíčová. Pokud vidíte sérii ostrých zatáček a 12% sklon, vaše ruka by měla už před vstupem na ten úsek připravovat proud. Chyba 2. Nepoužití kontroly sjezdu z kopce. Druhá chyba je plýtvání konkrétním inženýrstvím. V posledním desetiletí bylo mnoho pick-upů a SUV vybaveno systémem řízení sestupu, často stotožňovaným s ikonou auta jedoucího z kopce. Mnoho majitelů neví, k čemu toto tlačítko slouží, nebo věří, že je určeno jen pro extrémní situace s blátem nebo kameny v terénu. Velkou chybou je nepoužívat ho na velmi strmých asfaltových sjezdech nebo v podmínkách s nízkou přilnavostí. Tento systém je mistrovským dílem v řízení trakce, na rozdíl od lidského řidiče, který může stisknout brzdový pedál a jednat pouze na všech 4 kolech najednou, může řízení sestupu aplikovat brzdový tlak nezávisle na každé kolo pomocí modulu protiblokovacího brzdového systému. Dělá to s frekvencí desítkykrát za sekundu. Systém řídí nejen rychlost, ale i boční stabilitu vozidla, zabraňuje zablokování kola a způsobení smyku v ostré zatáčce.
Ignorovat tuto technologii je jako snažit se dělat složité výpočty ručně se specializovaným počítačem v kapse. Aktivací kontroly sestupu přebírá vozidlo odpovědnost za udržování nízké a konstantní rychlosti, obvykle mezi 5 a 20 km za hodinu, což umožňuje řidiči soustředit se výhradně na řízení. Na technických nebo silně degradovaných svazích tento systém zabraňuje nadměrnému zahřívání brzd, protože je využívá mnohem efektivněji a dochvilněji než lidská noha. Je to nástroj pro řízení zátěže, který inteligentně rozděluje mechanické napětí. Řidič, který tuto pomoc neaktivuje z pýchy nebo nevědomosti, podstupuje zbytečné riziko a plýtvá komponentem, za který zaplatil při koupi vozidla. Je zásadní pochopit, že tyto systémy nejsou berličkou pro průměrné řidiče, ale prodloužením fyzických schopností auta, které převyšují lidskou reakční rychlost. Správné použití tohoto systému v kombinaci s nízkým převodem vytváří redundantní bezpečnostní prostředí, které činí jakýkoliv sestup rutinním úkolem, nikoli nebezpečným úkolem. Technologie je tu k tomu, aby byla použitá, a v horách je třeba využít jakoukoliv výhodu nad gravitací bez váhání. Chyba 1. 90% chyby. Neznalost kapacity vlastní převodovky. Základní chybou, která je na vrcholu seznamu kvůli své všudy přítomnosti a nebezpečí, je hluboká neznalost fungování převodovky, kterou má řidič pod pravou rukou. Existuje rozšířené přesvědčení, že automatické převodovky jsou autonomní entity, které rozhodují, co je pro vozidlo nejlepší za všech okolností. Nicméně při dlouhodobém úpadku je palivově orientovaná programovací logika nejhorším nepřítelem bezpečnosti. 90% řidičů nastaví páku do polohy vpřed a zapomene na to, slepě věří, že vozidlo nezíská nadměrnou rychlost. Tato neznalost je zásadní, protože ne všechny přenosy se chovají stejně tváří v tvář gravitaci. Převodovky s měničem točivého momentu jsou nejtradičnější. V těchto zařízeních je kapalinové spojení, které pokud není zajištěno spojkou pro přestíhání, umožňuje vozu snadno získat setrvačnost. Pokud řidič nezvolí ručně nízký převodový stupeň, vnitřní kapalina v převodovce se zahřívá kvůli prokluzu, ztrácí schopnost držet a kotoučové brzdy musí vykonávat veškerou práci. Naopak dvouspojkové převodovky fungují jako robotické manuální převodovky. Jeho schopnost motorového brzdění je vynikající, protože mezi koly a motorem je pevné mechanické spojení. Chyba je v tom, že nechápete, že musíte vynutit podřazení, aby motor fungoval jako kotva. Nakonec jsou nejčastěji nepochopené plynule proměnné převodovky, známé jako CVT převodovky. Mnoho řidičů věří, že protože nemají pevné fyzické převody, tyto převodovky nemohou motor zpomalit. To není pravda. Moderní plynule proměnné převodovky simulují chůzi nebo mění průměr svých kladek, aby zvýšili otáčky motoru a vytvořili odpor. Nepoužití polohy L nebo manuálního režimu v plynule proměnné převodovce při sestupu znamená odsoudit brzdový systém k selhání kvůli tepelnému únavovému stavu na méně než 10 kilometrech strmého svahu. Neznalost těchto rozdílů vede k neefektivnímu řízení energie. Podřazení není jen možnost, je to technická povinnost. Řidič, který zná svou převodovku, ví, že když vjede do 7% sklonu, musí opustit automatický režim a hledat ten převodový poměr, který udrží ručici otáčkoměru vysokou, ale stabilní. Převodovka je násobičem síly motoru a při sjezdu by měla být použita k násobení odporu, nikoli k usnadnění postupu. Když selžou všechny preventivní vrstvy a brzdový pedál se bez odporu zaboří do podlahy vozidla, řidič se ocitne v absolutní krizové situaci. Protokol pro záchranu musí být proveden s ledovým klidem a mechanickou přesností. První věc je nestratit komunikaci s vedením. Motor by se nikdy neměl vypínat, protože by to eliminovalo pomoc hydraulického nebo elektrického řízení a proměnilo vozidlo v neovladatelný projektil. Prvním nouzovým opatřením je pokusit se rychle pumpovat brzdový pedál, aby se obnovil zbytkový tlak v hydraulickém systému. Současně musí být převodovka nucena zařadit na nejnižší možný rychlostní stupeň bez ohledu na hluk vydávaný motorem.